Ve hře byli, nebo cokoliv jsme zvažovali, tak z útoku to byl Roman Červenka a z obrany to byl Kondrátek, Šimek a Jeřábek. Ten hlavní důvod byl ten, že prostě všichni ty hráči hrajou, jsou na to zvyklí, jsou zvyklí nastupovat proti těm hráčům, aby potom třeba nedošlo k tomu, že budeme hrát opravdu, já nevím, prostředí kanadským, 20 000 lidí, aby ty hráči prostě trošičku už na tohle byli zvyklí, než aby jsme tam vzali úplný nováčky, kteří prostě na to zvyklí nejsou a rozkoukávají se a začali by podávat výkony až třeba ve třetím zápase, anebo třeba až já nevím, buhý kdy, takže to jsou takový kdyby, co by. My jsme prostě zvolili to, že jsme dali přednost těm hráčům, kteří jsou tam. Pro mě, pro trenéra je to trošičku jiný v tom, že já zase naopak tam nikdy nebyl, nepůsobil jsem tam a musím přizpůsobit tu hru ze širokého kluziště na to úzký a pro celý ten realizační tým znamená to, že my hlavně musíme se zaměřit na ty věci, co se hrajou tam, nebo co ty hráči jsou zvyklí a nehrát s tím evropský hokej. Tam musíme se na to dívat reálně a to je tak, že prostě ty výběry Kanady a Ameriky zkrátka teď mají momentálně nebo na určitý období určitě hrajou prim v tom světovém hokeji. My tam samozřejmě můžeme překvapit a pokusíme se jim to co nejvíc stížit a nedělat jim sparring. Já se na to těším hrozně moc, pochopitelně budou tam nejlepší hráči na světě, strašně se na to těším. Uděláme všechno pro to, aby jsme tam něco uhráli nebo jsme tam vystupovali, prostě co bude v našich silách, ale teď se těším minimálně na týden nebo 14 dnů volno.